A jde všichni doma. Posílám vám pěkný pozdrav z Trpaslicka. Mám se dobře. Je tady moc hezky a moc se mi tu líbí. Trpaslíci jsou hrozně milí. A je s nimi veliká legrace. Také jsou pilní. Nic jim nedělá problém. Tam všetci pomáhají a nikdy se ničeho nebojí. Až jednou. Nebylo to ale zemětřesení. Byl to obr. Na co šlápl, toho zničil. No, trpaslíka to tak rozčililo, že nesedl na motorku a vydal se za obrem. Co to? Co to děláš? Radnice je celá nakřivo. A podívej se na tu paseku, co jsi udělal. Já jsem obr a obří můžou všechno. Nemůžeš. Můžu. Že nemůžeš. Když prohraješ, tak odejdeš z Trpaslicka. Dobře. Tak si obuj moje botičky. To přece nejde, to nemůžu. Obr se zamračil, ale co měl dělat? Něco si zamručel a z Trpaslicka odešel. To bylo mezi trpaslíky radosti. Toho odvážného zvolili starostou a ten teď sedí v té křivé radnici. Stejně ta šikmá radnice je hezčí. A vy do Trpaslicka dorazíte, sami uvidíte.